Ahoj a vítejte u dalšího dílu ze hry Jurassic World Evolution 2. Já teda ještě si s dovolením zkontroluji nastavení zvuku. A trošku si to ještě celkově snížím. Já jsem trošku zvýšil cit. No, takhle by to mělo fungovat. Takže ještě jednou ahoj a vítejte u dalšího dílu ze hry Jurassic World Evolution 2. Z našich kampaní. Minule jsme začali kampaň tady pro Biosyn a ne jsme ti, co vlastně způsobili, proč Jurský park ani Jurský svět neuspěli. Jak víte, já jsem začal zkoumat fázi 3 expedice. Čili budeme asi lítat i pro vykopávky, pokud jsem to pochopil správně. To tady nám jezdí, takže šup, popojedem. Fáze 3 dokončena. Expediční centrum a centrum fosílí. Okay, we are ready to build an expedition center. Don't forget, we'll need a fossil center too. Understood. These buildings will put Biosyn at the cutting edge of bioengineering. Tak jdeme třeba sem a centrum fosilí dáme taky sem, ať to je takhle po kupě. Tak to. Elektřina nám zatím stačí ještě. Je fajn. My understanding is that we're ready to send out a team? That's correct. Good. I want you to start with an amber mining expedition. This valley wasn't chosen by accident. This area is rich with amber. And I intend for Biosyn to exploit. Ano, to si vzpomínám ještě. Insects trapped in prehistoric tree sap. Minulého dílu, dobře. That is what we need. Jo, takhle, my budeme jenom v rámci tohohle údolí. Dinosaurs begin. This is going to be the time capsule that links us back to the era of the dinosaurs. It's a window to the past and worth billions. Ramsey, have our scientists extract what they can from the fossils. That'll increase our genome diversity. Yes, on it. Parasaurolophus. What is the end goal of this? To Stegosaurus. Neophosaurus. Stegimoch. Aha. No, zkusíme toho Parasaurolofa. Počkat. Na to budeme potřebovat vědce, že? Já tam pošlem třeba z tebe, protože můžem. Jaha. Špatný druh. Který to má být? Dimetrodon. Já mám jenom jeden tým, co? Dimetrodon je tady. Já myslím, co nám našli chlapci. Ti toho našli. Jasně, tohle jsou rozbité. Jo, to je tahle ta potvrka pravěka. Já to se těším. Tohle jsou ty vykopávky trošku jiné než v jedničce. Jo, tohle jsou ta nejnižší kvalita, OK. A to bohužel musím teda počkat, až bude extrakce hotová. Ale to pane, může znamenat jenom to, že můžu vlastně poslat vás. Ty dva můžu poslat znovu. Pak vás budu muset nechat ale oba odpočinout. No, nemáme nejmenší výdaje, dobře, ale je to dobrý. Nechci auto, chci. Toto doplníme zásoby, jak tohle, tak tohle.
hodící místnost, pojďme se na ty fosílie, co? Já bychom byli na 69% z tohohle jenom. Ty to zvládneš, takže tamhle to pošlám tebe. That's it. We've had a breakthrough. An entirely new genome. Funkční líheň, jo. Zasahové centrum personálu, to mě netrápí. Líheň. No, já ji postavím tady vzadu třeba. Kde to teda bude chtít? Bude to chtít napojit. Je takhle. Tak, napojíme to samozřejmě na cestu. So what you're saying is we've discovered a new dinosaur, one we've never seen before? Sort of. It is incredible, but it's not actually a dinosaur per se. It's a prehistoric synapsid called Dimetrodon. Huh. Did Hammond have one of these? I don't believe so. Perfect. A Biosyn exclusive. This DNA is only. Jasně, chcete syntetizovat Dimetrodona, jdeme na to. Je, můžeme Stegimona. Z nějakého důvodu nemůžeme teda Stegosaura, ale OK. Dimetrodon. A jdeme si hrát s geny. Velký apetit, netolerantní a s formy. Upravíme genom, jak to jenom půjde, moc to nepůjde. Velký apetit mi nevadí, barva kůže necháme. Já to nemůžu moc upravit ani, jo. Můžu mu jenom prodloužit de facto život. Přiřadíme na toho vědce, které máme. Jo, já nemám ještě všechny ready. Tak to počkám, až se ti dva odpočinou. Ti mi dají 5 dohromady, takže tebe můžu pak poslat na odpočinek. Nebo tebe můžu respektive poslat na odpočinek hned. Part of the puzzle though. We still need to build a hatchery and then synthesize this new breed. A jdeme syntetizovat. Jo, kóda. Potřebujeme 5, což zvládnete vy dva. Velikost várky až 6 vajec. To je hodně masožravců. Naštěstí nemusíme použít všechny. A máme vypustit 4, no dobře. Takže jdeme postavit rovnou i výběh, jo, teda postavím u tohohle, protože proč ve finále ne? Tak tady hodíme bránu. Co se toho týče, musíme je zatím teda krmit tímhle způsobem, bohužel. Se
Samozřejmě to musíme dát i tuhle pozorovatelnu, aby byla. Takhle jasný. Co dále do výběhu musíme dát ještě pak tohle. Což je vlastně, což přidáme jim vlastně akurát čtvrtý úkol. Líheň je hotová a povedlo se nám 5 vajec. Z 6. Tohle je fakt výhoda oproti jedničce, kde jste fakt ty dinosaury dělali po jednom. Tady se vám prostě nějaká várka. Takže počkat, agresivní, netolerantní. Tenhle se mi moc nezamlouvá. Agresivní, plachý. Ale ty určitě, protože velký apetit mi nevadí. Oni jsou netolerantní všichni, no. Já pokud možno nevím, jestli chci ty. Jako tady se mi ta hrozba a dominance vlastně anuluje, protože je zároveň plachý. No nic, vezmeme tyhle, ty tohle nechci. Agresivní, netolerantní, tady bychom fakt, tenhle by byl nebezpečný. No, potřebujeme samozřejmě je dostat do života schopného stavu. No to se postarají ti dva, co vlastně se starali o vejce. Tohle ten ranger. Tak, máme hotovo. 4, vypustit. Jo, další výhodou je, že můžeme vypouštět pomocí letounu, takže nemusíme těch mít u každého výběhu milion. A užijte si animaci. To je úplná bomba, jak vyleza celé to stádo. Chybějící písek, jo? Chybějící písek, tak písek není tak těžké doplnit, že? Hodíme to tady kolem té vody prostě. Asi něco ještě. Chybějící maso. Jestli se nevím, tak oni právě budou chtít asi živou korist. Takže něco, co... Jo, počkej, teď se mi to odemklo. No, buď to, nebo by si měli sakra přilézt blíže. Dobře. Takhle a... Oni asi oni nebyli sprinteři, to je fakt, takže to hodím sem. Chybějící voda. Chybějící les. Kolik vody by se tak mohli chtít, co? Beru želez, ten vám klidně doplním. Jenže si tady dám v tomto případě ten hustší les. Tady máte lesu 3 zardele. No počkej, tady já nemůžu dát les, tam musí projet ranger team. Ale vody málo, jo, furt ještě. Thanks in part to your efforts, it's becoming clear that Biosyn will be the home of paleobiology moving forward. Our
future is found in the past. I like that. Sure, we've had some difficulties, that was expected, but you handled it well. I think we can now move forward with the next phase of Biosyn. We have a world-class operation. Let's take it global. Biosyn will represent the past, present, and future. So, what do we focus on next? We focus on upgrading our research compound. That'll give us benefits across the board. I want a crown jewel. Something we can all be proud of. Do the research. We're shooting for 100% complete dinosaur genomes. The genetic link between birds and dinosaurs has long been established. Now, with a feathered dinosaur, we can finally have our proof. Yeah, with a little specimen. Dáme teda poslední fázi. Otázka, jestli se to potom třeba znedodělá. Time to get started on the research. Dostatek dovedností. Mám všechny vědce, jo, ready. Otázka je spíš, kolik jich na to můžu hodit. Limit vědců 5, fajn, to mi tím pádem nevadí. Zobrazíme si vědce. Ale za 2 minuty mi tohle vyzkoumáš a já budu moct vás vylepšit o něco. To dalšího nechci najímat zbytečně. Koukám, já jsem to zase hodil ten chodník. Tady špatně. Mně se to daří, to je vtipný, jak se mi to vždycky daří dát blbě. Opakovací rozvodné, jestli se nemím, tak ono to musí vždycky v té elektřině a prodloužit to jenom dosah té elektřiny. Že netáháte kabely jak v jedničce, fajn. Výzkum hotový. Razit vědce, školit. Potvrdit? Tím pádem by to měli všichni zvládnout, když na to budou pracovat. A tohle se tím pádem by mělo dostavět. Já se teda jenom preventivně uložím. Kvůli tomu, že si případně, kdybych dělal nahleďák starých těchhle těch uličníků, tak abych si je mohl vyfotit. Magnificent. Biosyn is at the brink of excellence. Everything InGen aspired to be, and more. It is truly something. I just... Just what? Well... This is the point InGen thought they had everything in place. Then it all unraveled from there. Yeah, let me put your fears to rest. I am not Hammond. He was all ego. I am not Masrani and his tech-first approach. We are set up to succeed, and that is what we're going to do. Oh, no, I didn't mean to imply it then. No, I understand what you're trying to say. There is truth in it. But we're in a far better position to succeed because others have failed. Hammond and Masrani both brought tremendous advances to the world. They just had a narrow vision of it. We do not. We see the whole picture. We see the balance of it. Where there are advancements, there needs to be a business that supports it. That makes sense. Look, Biosyn's not just interested in the dinosaurs. They have the potential to provide improvements for all life on this planet. If we don't jump on this opportunity, someone else will. So why not us? Aha. Tak jdeme zkoumat. Máme tam hodně výzkumu, pokud jsem viděl.
Jo, tebe nemůžu vyzkoumat. Ještě tam bylo něco, co mám vyzkoumat. Zvyš Jantarové doly na dvojku. Já si myslím, že už to máme konec, ale dobře. Jantarové doly na dvojku, na to... Na to mi budeš stačit bohatě ty. Ne, tam pošlu tebe a Potra dáme školit. Potra dáme školit, protože můžem. Potřebujeme lepší gen. Tohle potřebujeme. Můžeme vlastně vyškolit všechny. Na to máme vás dva, takže... U tebe zvedneme tu logistiku třeba z takto. Potr bude takový ten všestranej. Nur a Vasera budou na logistiku. Ty budeš na genetiku. We're looking for research on a very specific animal. If I were to say that its name means Olympus Fire Thief... A pyroraptor? Yes, exactly. Before we can proceed any further, we'll need to send a team out for pyroraptor amber samples. No problem. It looks like we should be able to achieve a complete, uncompromised genome with the pyroraptor. That should make Dawson happy. A to musíme udělat na 100% teda, jo. Trošku mi připadá, že chceme udělat nějaký druh dinosaura, který není úplně ten, co by měl být bezpečný, že? Když se zbavíme tady toho. Tak, pošleme. Pojďme se, kde nám vlastně Pyroraptor může být. Jo, tady je tady. Ho tam pošlem. Můžeme dva rovnou. Zkratí se to 41%. Když vy tři si potřebujete odpočinout, tyjo, jak se tak koukám. Tak jo, zahájíme úkol. Ty tři pošleme na odpočinek. Jak se nám z toho poserou za chvíli, no a... Ono to trvá stejně dlouho, tak což je super, že odpauzujeme a jdeme stavět rovnou výběh, akorát teda k tomu výběhu ještě. Já to tam nechtěl. Nemůžeme zvýšit, takže musíme postavit druhou. To ani zas tak nevadí. To. No i když už to tu máme, tak to. Expedice zobrazit fosílie. A my chceme... Škoda, že kynodonty nikdo nechce extrahovat, ale dobře. A tahle je super, tohle je super očivně. Stegos. Stegosaurus. Fajn, teď. Další teď nemůžu, kolik to udělá. Přiřadím věci, co potřebujeme, trojku. Tak, pojď potré. Potřeba bych víc místa na extrakci, ale dobře. Zobrazit jantarový důl, pochybuji, že jsme to... Jsme vytěžili celé, jo. Nix Ankylo, Gali.
Dobře, tak on prý už nikde jinde není. Jo, počkat. To jsem se špatně podíval. To jsou ty povrchové, my potřebujeme... Když půjdeme do dvojky... Jo, takhle to funguje. My vlastně můžeme jít do hloubky a tady je Pyroraptor. Tak tam pošleme tebe opět. Mě nenapadlo. Dobře. Tak jo. Pauzujeme na normální rychlost, ale prosím. A jdem postavit pro něho ten výběh. Brána samozřejmě být musí. Teď zařízení, co tu určitě musí být, je tohle. Tady si teda dál postavíme i cestu, aby byla pro jistotu. Ne, že by byla nutná. Jak mě tady to zajíždí, já si to zase tady u téhle brány nejsem schopný zapamatovat. Takhle. Pro jistotu, tady dáme teda pro jistotu bunkr. Aby tu byl, kdyby náhodou. Samozřejmě, co on bude potřebovat, je nějaká voda. Bude asi chtít, tenhle bude, chlapec bude chtít určitě živou. Já tu hodíme tím parem toto. Kde nám jezdí autko. Já teda tady tenhle ten zbourám, proč? Taky by tu měl být, stačí ty dva. Výběh je hotov, takže dáme na trojku a jdeme pro genom. Jdeme ho dodělat. Koukám samé dvojky, no. 27. 5, na to stačí jeden vědec. Opět pošleme tebe a Tunur musíme dát vlastně odpočinout, na to jsem zapomněl. Vymazej na odpočinek. Já už přetahuju, ale... Víte co, no v tomhletom člověk, jako já to prostříhám, ono to bude mít míň zatím, no. Teď mi stopky sice ukazují... 36 minut, ale... Já jak to prostříhám ten začátek trošku, tak to bude naraz lepší, no. Počkej, to auto může přejít přes ten plot? Nechci jen jako dělat, nechci řídit. To auto může jezdit přes plot? Proč se tam musí dávat brána, sakra? Jestli on si může v klidu přes ten plot jezdit. Šup, hezky, na trojku jedem. Jsem ti tam neposlal, co? To je se jdeš pako.
Nevadí. Ukaž. Dimetrodona nechci. 5. To je 13. Ty vogo, tam bude chybět fakt takový malý kousíček. Nám bude chybět snad jen 4%. To je smutný. Musím tam mít tu rozvodnu, to by nepokrylo. Dobře. No to vyjde snad přesně, ne? Na tu fosílí jednu. Když už to začal si potřet, tak si to dodělej. Fakt, to vyjde přesně na tu jednu fosíli, tyjo. Tak, šup, jedu trošku ten výzkum. Opeřené druhy vyžadují k zahájení syntézy 100% genom. Opeřené, jo. No, nechci vám nic říkat, ale je teorie, že všichni dinosauři měli peří, včetně T-rexe třeba. Ale, já čím jen za 100%. Tak jo, jdeme syntetizovat. Velký apetit netolerantní. Dobře, to upravíme. Snad. Upravíme tak to, tohle neupravíme, to netolerantnost. Dobře. Takže to upravíme takhle. Přiřadíme vědce na tvorbu, kolik potřebujeme. No, budete na to muset prostě pracovat ve trojko. Až 6 vajec, oni po nás chcou 3. I think with a little research, we should be able to get a batch of Pyroraptors ready for release. All right then, let's get a team on it. It may not be easy, but it is necessary. Can you imagine what would have happened already to this facility without us being here? I'd rather not. Neither. So let's stay on task. Biosyn needs us, and the dinosaurs need us even more. The Pyroraptors are going to... Kolik se, on se poradil, že jde přesně 3 vejce, jo. Agresivní, netolerantní, netolerantní, no. Co si budem? Nemáme moc na výběr, že? Nur a Shen, ty se o to můžou podělit. 19% navíc mě nezachrání. Jedem. Let's try and make it as suitable as we can for them. The last thing we need is for these animals to be irritated. Jo, podražená už budou. Protože tam mají tak trošku, že jsou agresivní.
A nechci nic říkat, ale zrovna, jakmile se vidím slovo Raptor, tak si představím důvod, proč vlastně třeba takový jurský park neuspěl, že? Zastřelit T-Rexe ještě, jo, by se dalo, ale chytejte tyhle malé potvůrky jménem Velociraptor. No. Malé v reálu, ve filmu si z toho udělali trošku větší potvory. Ale jste si jistí, že Dimetron se fakt choval takhle? Zalezl do vody a tam se takhle koupal? Odpočinek dokončen. Potřebujeme ty Pyroraptory. Tak, všichni tři. Tyhle musíme vypustit teda pomocí letounu. Mezi Dimetronem bych je fakt nerad vypouštěl. Takže to chvilku ještě potrvá. Hej, nepolamitem ho! Je vždycky děsí, když vidím, jak oni s těmi zvířaty zachází. Já si to tady pro jistotu uložím, já mám pro jistotu. I'm going to need your help. Some of my operatives managed to obtain dinosaurs from Isla Nublar, and now I think it's the right time to bring them here. We can accommodate them, right? Because I really don't want to let this opportunity pass us by. Za vodu to si najdeš. Ankylosaurus, Apatosaurus, Stygimoloch. Něco mi říká, že to zasek. Bude další velký výběh, no. Dobře, ještě nejsme teda ani omylem hotovi tady. Takže jo, pro dnešek už to utru. Takže já se s váma loučím, doufám, že jste si video užili, no a případně se uvidíme u nějakého dalšího videa. Takže zatím, čau.